Ahoj lidi, vítám vás zpět u mého druhého videa z Minecraftu. Jak jsem slíbila, budeme dolovat. Takže tady jsem si připravila nějaký ten důl a jdeme na to. Tak, do jaké teda půjdeme? Ještě si tady vezmu meč radši. Tak. Ano, výborně. Ano. To se nám bude hodit. Takže už jsme našli Fire Shard. A jak říkám, bude se nám to hodit. Tak. Ano, uhlí, výborně. Tak naše dolování je zcela zatím úspěšné. Ano, našli jsme další chodbu, výborně. Se jenom podívám, kde tady vylezem. Ano, u mého domu, výborně. Tak a jdeme teda dolovat. Tady si to osvítíme. Dobrá, a budeme dolovat třeba tu. Tak. A jdeme na to. Takhle si uděláme 4 a schod nahoru. Takhle. Tak. A budeme dělat schody. Ano, železo, výborně. Tak. Ježiš. Tak, jedeme dál. Trochu si to tady osvětlíme, aby jsme nebyli slepí jak patrony. Ano, další jeskyně, výborně. Velmi se nám to daří. Zatím. Ano. Fire Shard. A železo. Divím se, že jsme ještě nepotkali žádné ty příšerky. Tak, tady to nám, myslím, bude stačit, celý to kopat nebudem, protože to bychom tu byli hodně dlouho, tak to nám bude stačit. Tady si to ještě osvětlíme. Ano. Co pak to bude? Ember, jasně. Ouch. Málem mě to zasypalo. To bylo štěstí, tyjo. Tady to uhlí už sbírat nebudem, uhlí máme už dost. Ano, zlato. Super.
jdeme. Další zlato! Ej! Láva. Mohli bychom možná najít i nějaký ty diamanty dneska. Konec, že by. Tak nevadí, tady určitě bude něco ještě, tak se prokopeme tady. Že zase 4. A jdeme na to. Ano, Fire Shard, zase osvětlíme tak. Fire Shard se nám bude velmi hodit, ten je tu taky dobrý. Tak. Teď začnu dolovat tady. Ještě takhle. Osvětlíme. Ano, uhlí. Tak, výborně. A tady toho uhlí je opravdu hodně. Celý myslím, že to kopat nemusíme, protože uhlí máme už docela dost. Máme ho vlastně 49. Takže uhlí by nám stačilo a my se budeme podívat do jiné jeskyně. Ježíš. Tak. Doufám, že si budeme pamatovat cestu, kudy jsme sem přišli. Tady jsme šli určitě takhle. Tak, ale tady po těch točkách půjdeme. Že by další? Ne. Hop, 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 ty hop. Hop, aha, tudy, hop, že by, jo. Hop, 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 hop. Tak, teď jdeme zase dolů. Tudy? Ne, tady jsme to neprozkoumali, výborně. Fire shardy se nám hodí. A tady vidím železo. A fire shard. A hopla. Ještě tady je někde železo? Ano, tady. Výborně. Tak. No a tady už je to, tak vyjdeme asi zase. Půjdeme do baráku. Jestli teda ovšem najdeme cestu zpátky. A já doufám, že jo. Ano, našli jsme cestu zpět. Já myslím, že pro dnešek to dolování bude stačit. Našli jsme železa 16, 14 zlata, no a těch fire shardů 25 a uhlí 51.
myslím si, že to bude pro dnešek teda stačit a budu se těšit na další díl našeho nového let's playe, doufám, že vy taky. A jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like a odběr. Děkuju, čau.